poslední věc, opravdu poslední, děkujeme pořádatelům, děkujeme zvukařům za skvělý zvuk. Tady budeme dělat vepředu, takže snad to bude dobrý už. Jak to vypadá, Zbýku? U tebe dobrý, jo? Tak dobře, takže tu půlnoční dáme. Rainbow in the dark! It's me who's lost in the fog. I cry out for magic. I feel it dancing in the lights. It was cold, lost in my heart, in the shadows of the night. And no sign of the morning coming. You feel it's on your own, like a rainbow in the dark. Just a rainbow in the dark. Do they demons? Do they ever let you go? Well, you tell me, do they hide deep inside? Is it something to know? Yeah, just a picture. Can't you imagine, can't you time? Well, you and I will walk it down tonight. There's no sign of the morning coming. There's no sign of the day. Like the rainbow in the dark. Rainbow in the dark. Yeah. Přátelé, děkujeme moc, bylo nám tady s vámi úplně super. Příště za středem, když se samozřejmě bude dařit a budeme jaksi všichni v pohodě. A to musíme být samozřejmě hlavně vy a všichni tady na tomto festiáku. Super, skvělém od Jirky. Takže
Libor, Zbigněk, Renek, no, Laďa. Jarin! To je náš hra, samozřejmě. Takže přátelé, ahoj! A dík pořadatelům, dík zvukařům samozřejmě. Na zvukaře se vykašle. No moc rád. Já, jestli můžu teda, pustíme je? Třeba se dočkám Holy Diver. Cvičí, to je podraz, já vím. Ale Jarda musí letět. Jarda, můj šéf z rádia ho čeká někde v Přerově. To je škoda, já to vím. Jaký byl Ronnie James Dio Tribute? Jaký byl Ronnie ve své podobě živé? Byl sice o 10 cm vyšší než normální Ronnie, ale jsem rád, že mu vidím ve stoje do očí. Já nevím, oni to fakt baví jako normálně, já jsem smutný z toho. Já to chápu, teda. Co už, chlapi? Aplaus pro Ronnie James Dio Tribute. No jo, a dámy a pánové, teď si dejte pořádný nářez kořalky, dejte si nějakou klobásku nebo nějaké pivo, protože za malou chvíli přijdou šílenci, kteří v České republice normálně nemají ani živnou